Já se domnívám, že v příštím roce je to málo pravděpodobné. Fed a Spojené státy jsou v trošku jiném světle. Když se podíváme do zbytku světa, tak Evropa bojuje s deflací, s obrovskými dluhy, se slabým růstem. Trošičku se tam zvedá inflace tady v Evropě, ale zatím velmi málo, takže tam se to nedá čekat. Spíš se očekává další pokračování kvantitativního uvolňování. V Číně jsou také trošičku problémy s předlužením a tam také se nějaký nárůst sazeb nečeká. A v těch dalších ekonomikách také není nějaký silný růst nebo silné inflační tlaky. Takže Spojené státy a dolar jsou trochu solitéry v dnešním finančním světě.